vašem dekoltu a na vašich hlavučkách, tak teď máte jedinečnou příležitost si je zakoupit za mimořádnou výjimečnou částku 297 korun. Opravdu nádherná souprava, dámy. Takovýto skvost může být jistě váš. Stačí zarezervovat, stačí zavolat k nám zavčas, protože my jsme klesli na poslední 2 soupravy a stále ale tady 2 čekají na 2 nově volající. Ještě pořád můžou být vaše, takže pokud jste se doteď rozmýšleli, už to odložte, už opravdu popadněte ten telefon, kód je 8514 a pod tímto kódem můžete stále rezervovat poslední jediný set. Dámy a pánové, pořád platíte částka 297 korun, je to živé vysílání, takže opravdu mějte na paměti, že toto množství je pro celou Českou republiku, takže pokud se rozhodnete něco rezervovat, je potřeba okamžitě jednat, abyste to stihli, aby to samozřejmě mohlo být již například zítra u vás doma. Tento skvostný a nádherný perlový set, dámy a pánové, za 297 korun dneska jenom jeden jediný poslední a byla by škoda, kdybyste ho tady nechali. Takže určitě opisujte kód, využívejte nabídku a já vám opět gratuluji k nákupu. Jdeme si ještě jednou posunout na naše krásné promo, které už je za rohem, dámy. Máte tady příležitost, která se opakovat rozhodně nebude, protože tento Swarovski náramek bude za bezkonkurenční částku a bude tady dneska včetně úžasného překvapení, takže rozhodně vyčkejte. Pokud jste se ale zhlédli právě v té akvamarínové barvičce, tak dámy, pojďte teďka blíže k televizní obrazovce, protože já tady mám pro vás nachystaný celý set v této barvě. A vy si ho můžete sestavit podle libosti, takže pojďme se na něj podívat zblízka. Dámy, úžasná barva, vytvořte si vlastní set dneska za tento úžasný, nádherný, totiž Emporia Crystal. Dneska opravdu dáte minimální částku, takže si můžete vybrat, pokud budete chtít si zakoupit pouze naušničky, prstínek nebo přívěsek, tak bude tady dneska skvělá částka pro vytvoření si jedinečného setu. Takže cena bude stejná pro všechny šperky a bude minimální 199 korun. Takže dámy, můžete si za tuto částku zakoupit jak naušnice, tak prstínek, tak i přívěsek. Toto je opravdu nádherná barva, je to jedna z mých nejoblíbenějších, je v ní zachyceno krásné nebe, ale i mořské, samozřejmě pláně a vy můžete tento skvostný a úchvatný set si vytvořit úplně sama. Máme tady 22 kousků tohoto nádherného přívěsku, který můžete si dneska zakoupit s úžasným Emporia Crystalem. Nedělní super výprodej, dámy a pánové, mimořádné částky a dotkly se i Emporia Crystalu. 15 kusů stále k dispozici a ještě pořád to stíháte, ještě pořád to může být vaše. Podívejte na ty nádherné výbrusy. Je to opravdu úchvatný set, který si můžete sami takhle dokonale vyzdobit, seskládat a dámy, nám ale množství klesá. V dnešní nedělní super výprodej už máme pouze 12 kousků těchto Emporia Crystalů. 199 korun za prstínek, 199 korun za naušnice a 199 korun za přívěsek s řetízkem. Kód nabídky 6973. Pod tímto kódem můžete rezervovat cokoliv z naší nabídky, kterou vidíte právě teď na mé ruce. Dámy, podívejte se na ten skvostný a nádherný šperk, který může být dneska ještě váš. Ručně vyřezávané Emporia Crystal v této uchvatné světlé modré barvy. Barva opravdu komunikace, barva přátelství, barva, která je tady pro vás nachystaná dneska za speciální částku, zachycená do ručně vyřezávaných Emporia Crystal. Ale dámy, my klesáme opět z množství. Tahle akvamarinová barva je u vás opravdu velmi oblíbená a průzračnost Emporia Crystalu je naprosto dechberoucí. Podívejte na ten třpyt, na ten úžasný jedinečný design. Toto je lákavá nabídka, která tady čeká už pro poslední 2 dámy. Ještě stále jsou tady ale ještě naušničky, ještě stále jsou tady prsteny, ještě pořád to stíháte. Ale upozorňuji vás, že je to živé vysílání, že opravdu nemáme moc času, abyste se rozmýšleli. Nabídka je stále aktivní,
Takže opište si kód, sestavujte si svůj vlastní set a dámy a pánové, gratuluji vám k nákupu. My si jdeme ještě jednou podívat na naše promo, které za chviličku přijde. Dámy, takže tyto náramky ještě u nás uvidíte, ještě se k ním dostaneme. Je to dnešní promo, takže bude speciální částka, ale pojďme se podívat k něčemu na naše ouška. Máte opět z čeho vybírat, je tady hned několik variant, různá pozlacení, různé designy a jsou to krásné naušnice. Dámy a pánové, naskočila nám infotabulka, máme 630 kousků, nejspíše z každé varianty, takže budete mít tu příležitost to stihnout. 1809 korun je částka doporučená a za všechny náušnice budete mít jednotnou cenu. A ta se nám změní a klesne nám na minimum 200 korun, dámy a pánové, úžasná cena. Můžete začít rezervovat, ale pojďme se podívat na jednotlivé styly. Podívejte na úžasný a nádherný kousek, který tady pro vás je nachystaný. Podívejte, teď se díváte na velmi decentní design. Krásné naušničky, které jsou na africký háček, vyzdobený nádherným diamantovým výbrusem, který se takhle dokonale třpití. A dámy a pánové, tento skvostný a jedinečný design je opravdu nádherné a dokonalé provedení. Dále tam máte úžasný vášnivý design, krásný design rubínu. Je to skvostné ladění s růžovým pozlacením, jak můžete vidět v této chvíli. Jsou to naušničky, které mají oválný výbrus tohoto krásného krystalu a tento úžasný krystal je, dámy a pánové, v dokonalé, charismatické a velkolepé červené barvě. Pojďme se ale posunout k designu vedle, tak tento je velmi skvostný a originální. Vidíte, že tyto naušničky mají v sobě briliantový výbrus úžasného zirkonu. Tento se třpití opravdu do všech stran. Vidíte tam širokou spektru barviček, stačí malý pohyb, navíc mají dokonalé vyskládání zirkony ještě v té přední části a tyto naušnice jsou dělané na takové patent. Vidíte, že krásně zaklapnete a budou sedět tyto kroužky ve vašich ouškách. Pojďme se přesunout ale do vrchní řady. Pokud si potrpíte na žluté pozlacení, zde jsou malé kroužky, které jsou velmi elegantní, jsou pozlacené 18 karátovým žlutým zlatem a vyzdobené úžasnými zirkony. Tyto naušničky jsou velmi úchvatné, protože jsou vhodné pro každodenní nošení a opravdu budou slušet úplně každé ženě. Jdeme se posunout vedle. Toto je bílé pozlacení, krásně osázené zirkonky a tento skvost, dámy a pánové, je tady připraven taktéž pro každou dámu, protože se bude hodit úplně každému. Je to puzetkové zapínání, ale pokud si potrpíte na větší kroužky, tak zde máte v nádherný design úžasných naušniček. Po stranách jsou krásně ozdobené černými elegantními liniemi a uprostřed naprosto září celý krásný pruh vyskládaný zirkony. Dámy a pánové, nemáte to jednoduché ve výběru, ale my jsme vám usnadnili to tou částkou. Myslím si, že 200 korun je opravdu úžasná cena a za tyto krásné naušnice zaplatíte tu minimální částku. 200 korun za jeden úžasný pár. Já si myslím, že částka je tak nízká, že byste rovnou mohli nakoupit několik těchto naušniček. Takže pokud se vám stále líbí jeden z nich, ještě pořád máte příležitost získat všechny. Protože máme 4 kusy z každé varianty, ale pozor, nahoře tyto první dvoje jsou vyprodané, takže ty už bohužel k dispozici nemáme, ale ještě můžete se ptát na krásné tyto ostatní kousky s černými elementy. A ještě tady máme krásný červené krystaly, průzračné krystaly, jsou tady na africký háček naušničky, na puzetkové zapínání, i ty kroužkovité, takže ještě stále můžete vybírat. Opisujte si kód 2860. Já vám gratuluji, pojďme se ještě jednou podívat na krásné naše promo a to naposledy. Už se nám blíží, dámy, takže buďte dobře připraveni. Ještě pořád můžete stále vybírat barvičku, ještě stále to stíháte, ale jakmile se posuneme k našemu nádhernému promu, tak je potřeba reagovat co nejrychleji. Teď ale pojďte ke mně zpátky, protože já tady mám něco velmi speciálního. Nádherné, oblíbené kočičí oko. Je zasazené v tomto medailonku a dámy je pozlacené 18 karátovým žlutým, ale i bílým, dámy, zlatem. Takže tady máte dva stejné designy, akurát máte různé pozlacení.
Dámy, pojďme se ale posunout na částku. Nabídka je velmi omezená, máme pouze 6 kusů těchto kočičích ok, takže pokud chcete získat jedinečné kočičí oko, které umí tohle se světlem, krásná světelná línie, která se nám tam line, je právě pouze pro kočičí oko určená. A máme tady částku 1779 korun a to je první snížení a my půjdeme ještě na druhé. My půjdeme s částkou na minimum 848 korun. Toto je vaše příležitost, dámy. Pouze 6 kousků, ale takže to nepromarněte. Takováto úchvatná příležitost získat kočičí oko je tady pouze dnes. 6 kusů je tady pro vás připravených. Máte tady žluté pozlacení 18 karátovým zlatem, které můžete sledovat právě teď u tohoto nádherné stříbřetě bílého provedení. Bílá barva, symbol něžnosti, symbol čistoty a opravdové elegance. Je to vhodný šperk pro jakoukoliv událost a jakoukoliv variantu oblečení. Je to celé poskládané těmito úžasnými emporia krystaly a jak vidíte, máte stejný design, stejné pozlacení u tohoto zeleno-modrého krásného šperku. Dámy a pánové, tyto dva nádherné přívěsky jsou celé vyskládané emporia krystaly, v centru je zasazené kočičí oko, který má podélný efekt světla. Tyto dva designy mají samozřejmě ještě k tomu řetízek s variabilním nastavením a je to pozlacené taktéž ten řetěz 18 karátovým žlutým zlatem a je to v designu Venecia. My samozřejmě se jdeme posunout ještě k tomuto výjimečnému bílému pozlacení, což je univerzální forma a je to opět krásný stříbřitě bílý kámen, krásné kočičí oko právě v této barvě. Velmi univerzální, velmi oblíbené a vidíte, že máte tady vertikální styl toho světelného paprsku. Dámy a pánové, opět získáváte řetízek s variabilním zapínáním ve stylu Venecia a tyto krásné kousky máme v posledních 3 kusech. Takže pokud je chcete získat, je potřeba reagovat co nejrychleji. My klesáme na 2 poslední kusy tohoto úžasného přívěsku. Ještě se stále můžete, dámy, ozdobit tímto úžasným kočičím okem. Ještě pořád to stíháte. Stále čekáme na 2 poslední nově volající. 848 korun je nejnižší možná částka. My jsme klesli z 8279 korun na tuhle částku, tudíž jsme klesli o více jak 85% dolů. Dámy, 2 kousky ještě stále tady na vás čekají, takže toho využijte, protože my se posouváme dále. Opisujte kód, dámy, přichází velká chvíle, velká událost. Je to tady, máme tady nádherné náramky se svarovskými krystaly, které jste mohli pozorovat v průběhu našeho pořadu v našem promo okénku, tak já si je jdu právě teď nachystat na ruku a vy můžete si prohlédnout každý detail těchto úžasných náramků. Pojďme na to. Je to skvostný náramek, který je vyzdoben úžasnými svarovskými krystaly. Dámy, co tomu říkáte? Podívejte na ty barvy. Máte tady průzračnou, nádhernou jemně růžovou a dokonalou akvamarínovou. Toto je velmi luxusní náramek se svarovskými krystaly a čeká tady, dámy, pouze na vás. Nedělní super výprodej se dotkla i svarovských krystalů v tomto unikátním provedení. Dámy, máme ale pouze 11 kousků za 6809 korun, to ale však nebude. My vám to částkou vynahradíme, je to promo nabídka, tak jdeme s cenou na úžasnou částku. Klesáme tudíž na 1847 korun a tady se nezastavíme. My klesneme ještě níže a to na částku 826 korun. Tak toto je úžasná příležitost. 80% dolů jsme snížili a klesli jsme na neuvěřitelných 826 korun. No dámy, já jsem vám slibovala i překvapení a to nejenom skvělou cenu. Takže doufám, že jste dobře připraveni, doufám, že už rezervujete, protože každý, kdo začal rezervovat, i každý, kdo rezervuje v průběhu pár minutek, obdrží k náramku ještě náušničky jako dárek. Opět se jedná o úžasné svarovské krystaly a dámy, můžete je dneska získat ve speciální aukci, kde promo nabídka je sestavená z tohoto náramku a náušniček úplně zdarma. Takže dámy, jedna z nejlepších nabídek, já jsem vám opravdu sliboval úžasnou částku, proto slyšíte sirény, jdeme ještě níže. Dámy a pánové, částka nám tedy klesá
716 korun, jdeme ještě o větší kus dolů a vy můžete ušetřit ještě 100 korun a získáte za 716 korun tento úžasný náramek, ale především ještě náušničky úplně zdarma. Nabídka, která se rozhodně opakovat nebude a dámy, já vám to tady srovnám, ať vidíte, jak krásně můžou vypadat ve vašich ouškách. Takže úžasná nabídka, Swarovski krystaly jak v náramku, tak i v náušničkách, vybroušené do nádherných srdcovitých designů. Čekají dámy tady ještě na vás. Náramek i náušnice jsou pozlacené 18-karátovým bílým zlatem. Co se týče náramku, tak se nemusíte obávat, že by vám byl velký či malý, protože má variabilní nastavení, takže se přizpůsobí jakémukoliv zápěstí. Máte zde nádherné Swarovski krystaly vyzdobené srdíčka, které jsou takhle na průzračném provedení. Podívejte na to. A celé jsou protkané ještě většími výbrusy Swarovských krystalů v různých barvách. Buď ta průzračná, nebo jemně růžová, která je symbolem něžnosti, nádherných citů. Je to zdrženlivá elegance a růžová barva například v Číně je symbolem nadcházejícího úspěchu. Takže dámy, pokud je chcete získat, máte tady příležitost, která se opakovat rozhodně nebude. Úžasný setík, který tady můžete získat, je opravdu dokonale vyskládan Swarovskými krystaly, takže náušničky získáváte zdarma právě v barvě toho produktu, který si zvolíte, ale ještě jsme nebyli u nádherné barvě nebeské, krásná modrá, která je opravdu inspirovaná akvamarínem, teďka přišla taktéž na vaši obrazovku a vy můžete získat této barvě i náušničky. Máme tady poslední ale 2 kousky, dámy, takže já být vámi už neváhám. Ještě pořád to může být vaše luxusní náramek se Swarovskými krystaly, náušničky úplně zdarma v té samé barvě. Toto je nabídka, kterou byste rozhodně neměli opomenout. Tohle je nabídka, která tady čeká už na poslední 2 nejrychlejší, takže honem rychle toho využívejte. Skvostný náramek, který tady čeká už na poslední 2 nově volající, ještě je stále k dispozici. Dámy, směle do toho využívejte tuto úžasnou nabídku. Dámy a pánové, modrá varianta vyprodaná, takže schovává. Zásoby se nám tenčí, ale pořád stíháte tu růžovou a průzračnou. Ještě stále tyto úžasné částky platí. Dámy, pojďte se ozdobit. A dámy a pánové, taktéž růžová je také pryč, ale poslední krásný, průzračný, nádherný náramek, čirá barva, která je vhodná pro kamkoliv se vydáte, cokoliv si dáte na sebe, stále může být vaše, takže dámy, honem rychle pojďte rezervovat. Podívejte, krásně to k sobě se snoubí, jak nádherně můžete mít i vy úžasný Swarovski krystal v průzračné barvě. Toto je něco opravdu úžasného, skvostného a univerzálního a bude se to hodit úplně ke všemu. Takže tato jedna varianta tady čeká na svoji jednou majitelku, ale my už jdeme opět dále, dámy a pánové. Gratuluji každému. Dámy, já tady mám pro vás nachystaný, ale úžasný Emporia set v úchvatné a mystické barvě. Toto je purpurová barvička, dámy, která tady čekala průběh celého našeho pořadu. Je to jeden z nejoblíbenějších a opravdu magických šperků, který tady můžete zahlédnout. Už mám tady nachystané náušničky, ještě vám to doplním o úžasný elegantní prsten. Opět je to na vás, co z toho si vyberete, můžete si sestavit svůj vlastní set dle libosti, ale teď je potřeba reagovat velmi rychle, protože fialová barva je opravdu vždycky hned vyprodaná. Je to takový úžasný design, bych řekla tanzanitu, protože ta barva je opravdu velkolepá. A pojďme se ale podívat na cenu za prstínek. 1689 korun tam nebude, klese nám na 199 korun. Úžasná částka, dámy a pánové, jedna z nejnižších. Takže pokud chcete získat prstínek, tak můžete jej mít za 199 korun. Náušnice taktéž za 199 korun. No a přívěsek nejnižší možná částka 315 korun nám tady padla. Je to obrovský oválný výbrus tohoto nádherného Emporia krystalu. Máte zde ještě drobné čiré emporky a krystalky a získáváte k tomu řetízek s variabilním zapínáním, takže opět můžete popustit, jak hluboko budete chtít do vašeho dekoltu. Dámy, tahle nabídka je velmi limitovaná, máme pouze 17 kusů, takže pokud ji chcete získat, je potřeba reagovat co nejrychleji. Tohle všechno může být vaše, ale opravdu je potřeba reagovat velmi rychle.
Já se totiž za chviličku budu muset posunout dál, ale vy můžete získat dneska za neuvěřitelné částky nádherné sety, které mají opravdu unikátní, nádhernou tanzanitovou barvičku. Tato modrofialová tady čeká, dámy, pouze na vás. Takže pokud ji chcete získat, je potřeba reagovat okamžitě. 199 korun stále platí. 15, 14 kousků tady na vás čeká, ale nám ale množství klesá každou chvilku. Takže pokud to chcete získat, reagujte co nejrychleji. Dámy, toto je skvostný šper, který bude opravdu určitě vyprodaný. Takže pokud jste se v něm zahlédli, reagujte okamžitě. 30 dní máte na to, abyste se mohli rozmyslet. Dámy a pánové, v tuto chvíli prstínku pouze 5 kusů, ještě jsem slyšela, že nějaké přívěsky tady máme, naušničky taktéž, částky jsou nejnižší, naušnice s prstenem jsou pouze za 199 korun, přívěsek za 315 korun, dneska máme nedělní super výprodej, mimořádné ceny a opravdu nádherné šperky, dneska se neseme v duchu buď Swarovski nebo Emporia krystalu, je to opravdu příležitost, kterou byste měli využít, nabídka je velmi limitovaná, teď už máme poslední 2 kusy, já vám to říkala, já jsem vás varovala, že tyto krásné fialové odlesky budou okamžitě pryč. Je to barva mystická, velmi charismatická pro záhadné dámy a podporuje nám kreativitu a fantazii a máme tady posledním jediném kusu, co se týče prstenu. Ještě jedna z vás může si vytvořit celou sadu, takže neváhejte, využijte toho, pospěšte si, já se musím posunout dále. Takže dámy a pánové, jdeme na video a budeme cestovat do daleké Francie, konkrétně do Paříže. Oh ma douce souffrance, pourquoi s'acharner, tu recommences. Je ne suis qu'un être sans importance. Sans lui je suis un peu paro. Je déambule seul dans le métro. Une dernière danse pour oublier ma peine immense. Je veux m'enfuir, que tout recommence. Oh ma douce souffrance. Tak dámy a pánové, přichází naprostá elegance, úžasné sety, které jsou vyskládané úchvatnými zirkony, ale především dokonalými, kultivovanými perlami. Dámy, francouzská kolekce teď přichází na scénu, mohli jste se inspirovat v našem promo videu, jak dokonale dokáže vypadat žena, když se obleče na sebe nádherné perly. Dámy a pánové, vy můžete mít dneska tuto francouzskou kolekci za skvělou cenu a ta bude není možné. Více jak 90% dolů, 325 korun. A dámy, tady se nezastavíme. Jedeme dneska níže. 209 korun. Tohle je vaše částka, tohle je vaše příležitost, takže pojďme do toho, dámy, pojďme využít jednu z nejlepších příležitostí a zakupte si úchvatný set. Nádherná francouzská kolekce, dámy a pánové, dneska za neuvěřitelnou částku. 209 korun. Dámy, 21 kousků k dispozici a množství se nám rozběhlo směrem dolů, takže pojďme reagovat co nejrychleji. Máte 30 dní na rozmyšlenou, ale já si myslím, že jsme vám to velmi ulehčili. Každá žena potřebuje mít ve své šperkovnici právě perličky, takže pokud je chcete získat, je tady příležitost, která se opakovat nebude. Dámy a pánové, pouze 14 kousků k dispozici. 14 kousků, dámy a pánové. A to nám klesá. Jsme na posledních 13. korun, dámy a pánové, stále k dispozici za to úžasná soupravička, za tuto částku. Je to opravdu úchvatný perlový set, který není k němu ani co dodávat, protože ta částka tam je naprosto vyrazila dech a vy můžete mít za tuto částku opravdu zosobnění elegance, zosobnění ženskosti a opravdu nádherná příležitost si vyzdobit takhle právě vaši osobu. Dámy, kultivované perly v posledních 5 kusech,
takže pokud je chcete získat, ještě můžete zabojovat, ještě to může být vaše, ale teď už opravdu je potřeba, abyste zabojovali. Nedělní super výprodej je tady na perlový set opravdu jenom v posledních 4 kusech připravená, takže pojďme rychle bojovat. 209 korun platí už na poslední 3 kousky. Ještě stále můžete být dámy, ta elegantní osoba, nádherný perlový set je úžasný dárek, protože perly nikdy nebyly dostupnější, nikdy nevyjdou z módy a každá žena perly miluje. Takže pokud dámy ráda si zakupujete dárky do zásoby, tak za 209 korun nikde nezískáte takovouhle soupravu. Kultivované perly, zirkony, pozlacení 18 karátovým žlutým zlatem a vypadá to tak úchvatně, že opravdu okouzlíte úplně každého. A je to tady. Klesli jsme na poslední jeden jediný kousek, takže jeden nově volající ještě stále může získat tyto úžasné perličky. Dámy, pojďme toho využít. 3299 korun byla částka, která nám klesla na posledních 209 a dámy, jedna jediná souprava už tady čeká toto částku. Takže pokud to chcete být stále, vy chcete získat tento skvostný šperk, tak reagujte. Nejvyšší čas, abyste opravdu stihli tyto krásné naušničky, přívěsek a řetízek. Nezdávejte to, gratuluji ale vám pro tuto skvělou událost. My jdeme dále a přesuneme se k jednomu z nádherných prstenů z naší Emporia kolekce. Pojďme se na něj podívat. Dámy, jedná se o nádherný markýzovitý výbrus, který je tady velmi dominantní a je celý olemovaný briliantovými výbrusy krásných zirkonů. Prsten je zařazen dneska do nabídky dne a tak bude za neuvěřitelně krásnou částku, i přestože se jedná o opravdový luxus. Tento Emporia krystal je v průzračné barvičce kombinaci se žlutým 18 karátovým pozlacením a nám naskočí infotabulka a množství 45 kousků a naskočí nám i nová částka. Nebudeme platit 1889, my budeme platit 229 korun, takže dámy, a to není finální. Jdeme ještě níže, tak pojďme na to. 199 korun. My jsme se přesunuli s tímto prstenem na opravdové minimum, takže můžete začít rezervovat. Toto je skvostná událost. Podívejte, jak krásně je vyzdobený, jak nádhernou má korunku, jak úžasně vypadá. Toto je opravdu nádherná luxusní kolekce Emporia. Markýzový výbrus je navíc tady dominantní, je to jeden z nejdražších výbrusů, protože vzniká velmi velký odpad při broušení právě takového krystalu. Tam samozřejmě ukážu prstínek i na prstě, abyste si mohli představit, jak krásně to vypadá. Vidíte, že toto je opravdový skvost, nádherný a dokonalý výbrus a jedinečné zirkonky. Emporia vlastně krystal, dámy, tak tohle je výjimečná opravdu událost, že máte Emporia krystal za neuvěřitelně nízkou částku 199 korun. Nabídka dnešního dne, jak jsem již říkala, je to příležitost, která se rozhodně opakovat nebude, takže pokud chcete získat svůj Emporia krystal, který pochází z našeho ateliéru, který je ručně vyřezávaný, ručně vsazený do tohoto úchvatného prstenu, tak máte jedinečnou příležitost. Tohle jsou úžasné klenoty, které tady nemíváme moc často a navíc už vůbec ne za tuto částku. 199 korun za Emporia krystal tady vidím úplně prvně. Takže pokud je chcete získat, máte opravdu příležitost, která se opakovat nebude. Nádherný prsten je tady v posledních 8 kusech, je to nedělní super výprodej, máme tady mimořádně nízké částky. Já vám ještě jednou zopakuji, že toto je živé vysílání, takže máme toto množství opravdu nachystané pro celou Českou republiku. 6 kusů pro všechny, co se dneska dívají. Takže dámy, je potřeba reagovat co nejrychleji. 199 korun navíc stále platí, ale už na poslední 4 kousky. Dámy, neváhejte, máte garanci vrácení peněz 30 dnů, takže si to můžete v pohodlí domova rozmyslet a z pohodlí domova nakupujete. A tyto všechny šperky, co jste dneska tady viděli, měly opravdu mimořádné částky. Takže pokud se vám něco líbilo, už více za nižší částku tady nebude. A viděli jste, že občas jsme tady i něco vyprodali a možná i v průběhu dalších aukcí, tak které byly vyprodané další. Prstínek zatím vám nechám ve 2 kusech od našich kolegů. Já samozřejmě se jdu posunout dál, vy můžete volat a reagovat ještě na tento prstínek, ale pojďme se podívat, co tady mám dalšího.
Krásné Swarovski krystaly v nádherných náhrdelnicích, můžete vybírat si svoji vlastní barvičku. Dámy, tato skvostná událost je tady pro vás nachystaná dneska za neuvěřitelnou částku, pouze 22 kousků. Vidíte, že tento náhrdelník je velmi masivní, jsou tam obrovské Swarovské krystaly a nádherný nápis Love, co znamená samozřejmě anglicky láska. Dámy, 675 korun, na to nebude, my klesneme ještě o něco níže. Pojďme na to. 443 korun, úžasná částka a opět nebude chybět dárek. Dámy a pánové, k těmto náhrdelníčkům vám dám ve stejné barvičce, jako je přívěsek, i tento úžasný dáreček v podobě naušniček, navíc v různých barvách. Krásná akvamarínově modrá, nádherná, jemně růžová. Dámy, naušnice je úplně zdarma. Tohle je jedna z nejlepších nabídek, takže pojďme rychle reagovat. 19 kousků je připravený a vám se to líbí. Podívejte, jak se nám rozběhlo množství, si jedeme dolů 18, 17, 16 kousků a ještě stále tohle stíháte, může to být vaše, pokud zareagujete co nejrychleji. Podívejte na ty skvostné, nádherné Swarovské krystaly. Naušničky získáváte úplně zdarma, jsou peckovité, jsou na puzetkové zapínání a máte tady dvě úžasné barvy na výběr. Dámy, růžová nebo akvamarínově modrá, je to zcela na vás. Tyto barvy jsou jedny z nejoblíbenějších. Dneska jsme je měli ve větším počtu tady obsažené, protože oni jste o ně žádali velmi. Tak ale dámy, teď už ale se pojďme soustředit. Teď už je potřeba reagovat co nejrychleji. Ještě stále to stíháte, ještě pořád tohle všechno může být vaše. Pokud zavoláte zavčas na naši linku, pokud si rezervujete tento úžasný šperk, je to pořád pro vás nachystané tyto naušničky úplně zdarma, takže dámy, pojďme zabojovat, pojďme si zakoupit tento skvost. Množství nám rapidně klesá, tohle je jedna z nejrychlejších aukcí, 3 poslední kousky ještě stále k dispozici, Swarovski krystaly, úžasné náhrdelníky, máte na výběr mezi dvěma barvičkami a naušnice k tomu získáváte v té vaší zvolené barvě úplně zdarma. Dámy a pánové, poslední 2 kusy stále k dispozici, nezahálejte, 4614 je kód, pod tímto kódem můžete stále rezervovat. Podívejte, jak jsme klesli s částkou o 95% dolů z 5129 na 443 korun a dáváme vám dárky. Byla by škoda toho nevyužít, ještě to stíháte, opište si ten kód, dáváme, nechám u našich operátorů. My jdeme však na finální nabídku, dámy a pánové. Já mám tady pro vás nachystaný úžasný šperk, nádherné hvězdy zachycené v těchto úžasných Swarovských krystalech. Dámy, je to tady pro vás nachystané a není tady pouze naušničky s přívěskem, ale i úžasný prsten. Takže kompletní sada já vám ji dám blíže, ať to můžete sledovat, jak úžasně to vypadá. 23 kusů, dámy a pánové, teď právě k dispozici. A za jakou částku? Cena bude opravdu úžasná. 4200 nám klesá na 579 a to je pouze zahřívací kolo. My půjdeme ještě o něco níže. Zakončíme to dneska velkolepě. Nádherný styl, 356 korun. Dámy a pánové, naše rozlučková cena. Já jsem velmi potěšená, že tohle přišlo jako poslední, protože je to můj oblíbený šperk. Připomíná mi to opravdu krásné hvězdičky, které můžete sledovat na letní, večerní obloze. A dámy, tato úžasná částka tady je pouze pro limitované množství, které se nám okamžitě rozběhlo směrem dolů. Máme tady posledních 17 kousků, takže pokud chcete získat tento skvostný šperk, je potřeba reagovat velmi rychle. Je to naše finální nabídka, my se za chviličku budeme loučit nejenom s těmito šperky, ale i s naším pořadem. 356 korun platí na tuto soupravu, takže pojďme toho využít. Kód nabídky je 8571. Pod tímto kódem můžete rezervovat tento úžasný šperk. My jsme vám snížili částku opravdu velký kus o více jak 95% dolů. 4215 korun klesá na 356 a dámy a pánové, poslední 2 minutky do konce našeho vysílání jdeme odstartovat. Finální nabídka je tady stále k dispozici, takže pokud jste si ještě nic nevybrali, tak my jsme vám dali opravdu úžasnou částku na celou soupravu. Získáváte naušničky na půzetkové
peckové zapínání, peckovité krásné, které vypadají opravdu jako hvězdy a budou nádherně zářit na vaší opálené pokožce, kterou samozřejmě budete mít v letním období. Naprosto každý slunečním paprskům se nevyhneme, barví nám je do krásné bronzové barvy. A dámy a pánové, finální nabídka dneska obsahuje tedy ty náušnice, nádherný prsten, úžasný přívěsek s řetízkem, 356 korun, dámy a pánové, platí ještě pro 6 kusů. Nedělní super výprodej se chýlí ke konci, dneska jste mohli sledovat mimořádné částky, nyní se díváte na finální nabídku, která má opravdu neskutečně nádhernou částku. 5 kusů je tady stále k dispozici a poslední minutka pořád přichystaná. Ještě chvíli po skončení našeho pořadu můžete pořád ještě rezervovat, naši ochotní operátoři na naší lince budou k dispozici 226 226 247, se zapisujte už teď, volání s poplatněnou běžným tarifem na všechny naše šperky, máte garanci vrácení peněz 30 dní, můžete ještě stále rezervovat šperky, co nebyly vyprodané, jak exkluzivní luxusní kolekce, tak krásné perlové sety, Swarovski krystaly jste tady měli možnost zahlédnout, i Emporia krystaly, které jsou ručně vyřezávané, několik druhů náušniček, krásné perlové setíky, taktéž v mnoha provedení. Všechno tohle stále k dispozici, takže nezaváhejte, opisovali jste si doufám kódy, pokud ještě stále máte dámy a pánové, pokud máte ještě možnost, tak si zapište tento kód, můžete rezervovat i tuto finální nabídku, ale tady můžete i rezervovat parfémy, které znáte z našich pořadů, takže se ještě zeptejte na parfémy, které rozhodně stojí za to, jsou to francouzské esence, které jsou v těchto parfémech obsažené, včetně feromenu. Dámy a pánové, s touhle aukcí se ale loučím, gratuluji vám, budu se těšit opět za 2 týdny na vás a mějte krásnou neděli. Naschledanou.